Olympijské hry nejsou jen o prolitém potu sportovců, ale mají řadu investičně ekonomických přesahů o tom, jak olympijské hry ovlivňují akciové trhy, ekonomiku nebo jednotlivé společnosti, si dnes budu povídat s Martinem Urbanem z Brukuže České spořitelny. Ahoj, Martine. Ahoj. Státy a konkrétně města utrácí hromadu peněz za pořádání olympijských her a politici se ohání tím, že to je prospěšné pro ekonomiku. Jak to skutečně je? Tak je to otázka asi, v jaké zemi se olympijské hry konají, protože máme příklady možná těch posledních olympijských her, bylo ty Athény, Peking, dneska Londýne. Já si myslím, že z olympiády taky to megalomanství pomalu končí a všichni si uvědomí, že ty kasy nejsou bezedné, ale je potřeba skutečně na tom vydělat. A už to vidíme příkladu i Londýna, který tady běží za námi zrovna, a jejich olympijského stadionu. Protože když to srovnáme se stadionem v Pekingu, tak tenhle teď byl mnohonásobě levnější a vlastně bude i rozebrán po olympiádě. Takže vidím, že města už trošku přemýšlejí, jak investovat, jak využít to, co postavili i pro budoucnost. Takže já si myslím, že skutečně ta ekonomika dneska vládne a věřím, že ve finále stát na olympijských hrách vydělá. Ale samozřejmě je to velké počítání. A vydělají na olympiádě investoři, když se podíváš do burzovní statistiky, co říká, jak se daří akcím v olympijském roce? Tak asi bychom měli mluvit o tom, jaký akcím. jestli globálně celý index nebo tím konkrétním, které právě na olympijských hrách nejvíce profitují. A jaké to jsou, tak jsou samozřejmě sportovní značky. Adidas, Reebok, Reebok Nike. na druhou stranu toto i společnost jako Coca-Cola. Mastercard nebo Visa Car, hlavní sponzory, nebo hodinky Omega, McDonald's. Takže to jsou velké společnosti, které se snaží Dostat se do povědomí, protože vidí obrovskou masu lidí, ale nejenom těch sportovců, ale i těch lidí u televizorek, kteří sledují lidé z Ázie. A to je samozřejmě obrovský marketingový trh a to si myslím, že ty společnosti je možná taková sázka do budoucnosti. Takže možná ne v těch číslech hned, to znamená, že teď za půl roku se to opraví výsledcích, ale samozřejmě dlouhodobě, to je výborná, výborný marketingový trh. Takže se dá říct, že v olympijském roce se akcím daří globálně? Ano, je tomu skutečně tak. Za poslední roky nebo olympiády statistiky ukazují, že akcie právě v době olympiády šly směrem nahoru, to znamená posilovali. Máme za sebou první týden olympiády, už akcie rostou? Ano, když se podíváme na burzovní indexy, tak akcie skutečně rostou v celosvětově, to znamená Evropa i Amerika. Je možná otázka, jestli to díky olympiádě nebo něčemu jinému, ale skutečně i tento týden statistiky, jak ukazují, potvrzují to, že akcím se daří na to, kolik získají jednotlivé státy medailí, se vypisují sázky, sázkové kanceláře, ale na konkrétní medaile si vsází také burzovní analytici. Jak vypadá statistika? Kdo vyhraje? Tak máme mnoho statistik, už mnoho i českých sportovců, kolik bude mít medailí, kdo je přinese. Tady je velké očekávání, možná už poslední nebo čísla ukazují, že možná to bude trošku zklamání u nás, ale skutečně je to velký biznis kdo to bude, kdo to nebude, ale komu ten biznis pro koho je zajímavý. To jsou hlavně sáskové kanceláře, protože ty na takovýchto událostech náramně vydělávají. Konkrétně tak u nás se podíváme, jak je to třeba Fortuna. Mluvím o ní proto, protože ona je právě obchodována na praské burze, tudíž investoři mohou koupit její akcie a tím pádem profitovat právě z jejich zisků, které budou mít. A my dneska mluvíme o olympiádě, ale bylo to i mistrovství Evropy ve fotbale, kde Fortuna samozřejmě byla, bylo to kousek u nás v Polsku, tam má svoje kanceláře, zázemí, to znamená, to jsou všechno věci, proč třeba investovat, nebo proč očekáváme, že výsledky sáskových kanceláří budou velmi dobré leto, letošním roce.